Kujmonen s číslem 17, number 17, Ali Pikanen s číslem 18, number 18, Elina Kujala s číslem 19, number 19, Karolina Kujala s číslem 20, number 20, Mariana Heinonen s číslem 22, number 22, Mina Rantala s číslem 24, number 24, Katri Juhnainen s číslem 25, number 25, Mina Korhonen s číslem 26, number 26, Ia Konen a s číslem 30, number 30, Lisa Kokonen. Trenéry hostujícího týmu, coaches of the team, jsou Karol Misari, Mika Konen and Yuha Kirmonen. To se nám to boká. A nyní soupiska domácího týmu Švédska. Now team roster of Team Sweden. S číslem 1, number 1, Malin Marklund. S číslem 2, number 2, Martina Lev. S číslem 3, number 3, Lynn Lundström. S číslem 4, number 4, Therese Karlsson. S číslem 5, number 5, Anna Vík. S číslem 6, number 6, Sana Sher. S číslem 7, number 7, Josefina Erem. S číslem 10, number 10, Amor Gabal. S číslem 11, number 11, Katarina Diur. S číslem 15, number 15, Johanna Belmont. S číslem 16, number 16, Frida Lindgren. S číslem 17, number 17, Anna Jacobson. S číslem 19, number 19, Emelie Lindström. S číslem 20, number 20, Amanda Larson. S číslem 22, number 22, Victoria Lindstrom. S číslem 23, number 23, Iza Ritzpiel. S číslem 24, 24, Jenny Gustafsson. S číslem 25, number 25, Sophie Anderson. S číslem 26, number 26, Emelie Lindström. S číslem 28, number 28, Sandra Watson. S číslem 29, number 29, Cassandra Edberg. A s číslem 30, number 30, Emelie Frisk. Trenéry domácího týmu, coaches of home team, jsou Jenny Magnusson, Bonedal. Já vím, já jsem si to, hnedka jak jsem to řekl, jak jsem si to uvědomil. Já tam to prostě piráty. A když počkáte, když to podáme. Welcome Team Sweden in yellow jersey and Team Finland in white jersey. Petřík a Podlesný. Petřík a Podlesný. Next, so Petřík and Podlesný. The base of the match is... 12, Mia Korhonen. A přístav 26, number 26, Ia Konen. Na předútoku se postaví s číslem 18, center number 18, Elina Kujala. Kdo jako čte? A do útoku s číslem 10, forward number 10, Kristýna Kaupila. A číslem 19, number 19, Karolina Kujala. A nyní zahájící pětka domácího týmu Švédska. And now starting lineup of team Sweden. Do branky nastoupí starting goalkeeper číslem 1, number 1, Malin Marklund. Obraně se přistaví defender number 6, číslem 6, Sana Sher. A číslem 26, number 26, Emelie Lindstrom. Anna Jacobson. Number 19, Emelie Lindström. Třeba kuplíky, jak nejrozdě. Teď se jí znám. Pro Finsko? Timeout Finland. Tým Finska si vede pořádný čas. 50. Timeout polský tým Finland. oder ja. No, děkuji za bolit za mnou, no. Máš někdo? To samokladní vědí sami najít. No. Tamhle krabice, no, on je krabice, no. Ale jak to nebude? A když to sečteš? Podělíš a pokud provedeš tajnou matematickou operaci, budeš super. Tak počkám, až tam budou, ne? Tak tudy. Vydáš to, jo? 15. Švédsko. Johanna Hongo. První jede hráčka v číslem 15, number 15, Johanna Hongo. To nevidím, kurva. Čísle 22, number 22, Mina Rantala. To je možná Dima, možná, ne? To spíš to možná Mina. Mám dělat hudba, nebo? Máš tak předpozenou hudbu, nebo tady hudbu, tak to... Jsou vibrace toho na ty. To hodně prožívá. Ježišmarja. Iza Ritzpiel, je to možný? Je to jo? Iza Ritzpiel? Číslem 23, number 23, Iza Ritzpiel. Je tam to na popravu, vole. Da je, vole, to tak. Tohle byl terminátor? To má, je. Jde se 5-15 minut, či? Ale jo, předávající a je hráč. Jo. Všechno dáváme. Henna Ilmola. Jo, to je ta 16. Číslo 16, number 16, Henna Ilmola. Jedna? Yes. 16. Teďka dokončou druhou. Když dá gól, tak je to 1-1. Tak jak tak. To bylo hodně špatný provedení trestňáky. Někdo z koho? Měla 22 už? Ne, Victoria Lindstrom. Sop, jo. Číslem 22, number 22, Victoria Lindstrom. Měl přijátka včerejška. Therese Karlsson. Dobrý sejt, jo? Děkuji. Jak naši junioři, jo? Pětina až do tady jenom jeden, jo? Co 4 svenska? 14, Katri Juhnainen. Luomaniemi. Luomaniemi. Ci sono segnati, number 24, Katri Luomaniemi. Mazza, campati, slova i kamen. A ani nevíš, jak ten zvuk dělá, jak to opusal vůbec. To říkáš. Hráli. Tým Švédska zvítězil v poměru 1-0 rozstřelu. Final score of the shootout, Sweden 1, Finland. Vyhlášení nejlepších hráček dnešního utkání. Match. Nejprve nejlepší hráčka hostujícího týmu Finska. Best player from away team Finland. Číslem 18, number 18, Elina Kujala. Cenu předává pan Jiří Kučera, člen výkonného výboru České florbalové unie. Prize is given by Mr. Jiří Kučera, member of the Executive Board of Czech Floorball Union. A nyní nejlepší hráčka domácího týmu Švédska. And now best player of home team Sweden. S číslem 19, number 19, Emelie Lindström. Cenu předává pan Robert Mička, ředitel Henna Ilmola. The prize is given by Mr. Robert Mička, CEO of Design. Se mají Češi nebo my ho nemáme určitě. A dojela přistává z Palidova někde. Sedm u Švédska a 13 u Finska. Jo? No, jo, hnedka. Jasně. 5, 8, 15, 20, 48, 20, 20, sounds like a plan. Jo.